Ahoj, já jsem Vlasta a jsem Sládek z Strakonického pivovaru. Toho je seriál Cesta piva a dneska si povíme něco o sladu. Tady jsme na sladové půdě, kde máme uskladněny speciální slady v pytlích, zatímco klasické slady, slad plzeňského a měchovského typu nakupujeme po kamionech. Týdně spotřebujeme zhruba kamion sladu plzeňského typu. Slad nakupujeme ze 3 sladoven z Tábora, Záhonic a Zábřehu, no a u nás na půdě ho musíme našrotovat. Šrotování spočívá v tom, že zrné ječného sladu musíme rozmačkat na mouku, krupici a pluchy. Když vaříme 10, musíme našrotovat zhruba 3 tuny sladu, když vaříme silnější pivo 12, tak necelé 4 tuny sladu. Šrotovník je za mnou a po pravé straně je vidět zásobník na našrotovaný ječný slad. Odtud potom při začátku vaření padá slad přímo do vystíraccí kádě. O tom si povíme něco příště.